19.2. není tak daleko, není to tak dávno, že? Kdy pár menších zemědělských spolků se spojilo, aby jeli do Prahy protestovat proti politice Evropské unie a také vlády. Co se jim říkalo? Byli to proruští dezoláti, dezinformátoři, dezinformační scéna. No prostě byl to hotovej odpad lidstva, Petr Fiala týden před demonstrací řekl o těch farmářích, že sledují pro ruské cíle, řekl to o těch farmářích, neřekl to o těch uh, pořadatelích, že o farmářích mluvil, že sledují pro ruské cíle. Všechna média to okopírovala a hlavní zemědělské organizace v čele s Agrární komorou České republiky udělali. Co? udělali to, že se na tyhle ty farmáře s promnutím a velice slušně řečeno z vysoka vysrali a řekli, že nejsou proti vládě Petra Fialy, že se určitě s panem Výborným a Fialou bude dát domluvit, že Green Deal je teda na prd, ale že my to jako zvládneme, my to vykomunikujeme a že jako je docela škoda, že jí to alarmističtí zemědělci jdou do Prahy blokovat Prahu. Chudáci. A ono je to, prosím pěkně, blbý tři neděle. A ti samí, kteří tvrdili tohle, najednou úplně otočili a Agrární komora a Zemigilský svaz najednou chtějí jet opět protestovat, najet traktorama do centra Prahy, objíždět traktorama centrum Prahy, ucpat centrum Prahy úplně stejně, jako to udělali před třemi týdny k proruští dezoláti. To je zajímavý. Proč to chtějí dělat? Ještě jednou si musíme vzpomenout na to, že řekli, nejsme proti vlád, jenom Evropská unie, s panem výborným se dá jednat, nejsme proti pomoci Ukrajině, ale najednou. Pícha ze Zemědělského svazu, Ukrajinské obilí zdemolovalo, zdemolovalo trh a prodáváme za ceny z roku 1994. Já osobně tady varuji před ukrajinským obilím, před tím, že jsme k němu příliš tolerantní. Ne kvůli tomu, že bychom byli nějakým způsobem otravováni a vražděni tím ukrajinským obilím. Ano, byly tam nějaké nálezy, ale já jsem se jimi opravdu tak často jako někteří ostatní nezabýval já jsem se zabýval ekonomickou stránkou věci a říkal jsem, že přelevněné ukrajinské obilí, které nemusí dodržovat tak přísné normy jako to české, bude zde prodáno za nižší cenu a to české a to polské v Polsku bude hnít ve skladech. Že naše produkce půjde do kopru a ta ukrajinská, která měla jenom přes nás, jestli si pamatujete, kvůli Rusákům jsme to takhle zařídili, to nulový ale přes nás měla ta Ukrajina jenom putovat do Afriky, kde všichni umírali hlady, protože Rusko zablokovalo přístavy. Najednou, na Afrika neumírá hlady, my tady tu mouku koupíme, nebo to obilí, svoje necháme znít ve skladech, Afrika se může jít vycpát, serem na to, a Rusko je furt zlé, jo? A když proti tomu začali vystupovat někteří zemědělci, tak byli proruští dezoláti. A Agrární komora si ještě v den protestů večer v České televizi, kdy ty protesty končily, oháněla tím, že je přece apolitická a že nemůže a priori jít protestovat proti vládě. Najednou používají ty samé argumenty a chtějí udělat tu samou akci v čele, právě například i s agrární komorou. Podívejte se, je to přímo v nadpisu, že to zdemoloval trh. Další. Zemědělci čelí mimořádnému kolapsu cen. Potraviny zlevňují dokonce nejvíce od roku 2009. Ale přestože potraviny zlevňují nejrychleji, tak zase podle jiného článku levní nebude a potraviny opět budou zdražovat. Takže tady nevím, kdo ví, kdo se tady přidává nejvíce, zemědělci, výrobci nebo uh, prodavači. A teď pozor, jo. Zemědělci hrozí protestem, výborný je zklamal. 29.2. Já už se v tom začínám ztrácet. Takže Agrární komora a Český zemědělský svaz se distancovali o předchozí akce, ale fakt brutálně. Dezinformační scéna pro ruský dezoláky, Fiale je dobrý, my nejsme proti Na Najednou, ale jsou úplně mimo, i výborně zklamal, co jim on musel říct. Kam je on ten výborný musel poslat, aby za 10 dní najednou takhle úplně otočili. Ten je musel poslat jako hustě do řitě, anebo, což je pravděpodobnější za mě teda, agrární komora se nechtěla přidat k protestům proti vlády 19. Hádejte proč. Protože to nepořádala agrární komora. Agrární komora by si tak nemohla vzít celý kredit za pořádání té akce. Nyní ten kredit chce a tak si uspořádala vlastní akci. A podle všeho dopraví do Prahy podobný počet strojů, jako je dopravili ti menší zemědělci a zemědělské svazy s čele s Jandejskem a spolu 19.2. Já už se v tom začínám ztrácet, takže ti, kteří nebyli proti vládě, jsou najednou proti vládě úplně stejně, ale ti proruští nejsou. Vládní koalice dokonce podle posledních informací doporučila svým vlastním europoslancům, aby hlasovali proti zájmům českých zemědělců. Europoslanec Knotek ano obvinil ministra zemědělství, že tahá české farmáře za nos a vládní koalici z toho, že instruovala své poslance v Evropském parlamentu, aby podpořili zavedení cel na ukrajinském, aby nepodpořili zavedení cel na ukrajinské zboží. Opět jsme tady u toho, opět ukrajinské obilí, opět tady budeme mít to zvýhodnění a bez ohledu na to, že nám tady hníje ve skladech naše vlastní produkce. A bez ohledu na to, že to levné ukrajinské obilí z nějakého zvláštního důvodu vůbec nezlevňuje české pečivo nebo pečivo prodávané v České republice. My tady skupujeme ukrajinské obilí už poměrně slušné množství, ale pečivo furt zdražuje. Jak je to asi možný, že jo? Ale jako mě dostává, že ti zemědělci opravdu, kteří prostě 19. prostě Fiala je dobrý, my nebudeme protestovat proti Fialovi, o pouhých 10 dní později najednou je všichni zklamali a protestovat jdou. Zemědělci projedou městem místo blokády. Musíme si uvědomit, jak tehdy ta demonstrace zemědělců probíhala. Zablokovali sice jeden pruh na magistrále, ale kvůli tomu, že všichni byli včasně varováni, tak třeba u mě ve firmě to udělali tak, že protest měl být v pondělí a protože jsme se báli o z Prahy, tak v neděli jsme zaváželi pondělní ranní závozy do Prahy a ty pondělní zbytkový závozy jsme tahali až odpoledne a večer a na noční. Takže my jsme si to zařídili. Ale jak se zařídíte končtvrtek nevím, protože ve firmě se o ničem takovém nepovídá. A hlavně nechápu, jak může podobný počet strojů, protože policie očekává stovky strojů. Nezablokovat pravu stejně jako stojící auta na magistrále. Já si myslím, že to dopadne ještě hůř než stojící auta v jednom prům magistrály, protože. Když jste jeli do Prahy, tak jste viděli, že ty traktory stojí na magistrále. Tady ty traktory mají úplně jiný program. Tyhle ty budou projíždět městem, budou objíždět letnou a pak budou objíždět úřad vlády. Takže vy nebudete v podstatě úplně vědět, v kolik, kde, jaký traktor bude stát. Takže vy vlastně nebudete vůbec vědět, kudy to oběd. Což je podle mě daleko horší, než když protestovali farmáři 19. Ale ti byli moc protivládní, ti byli moc pro Chápu, pardon, omlouvám se. Nyní uh, je tady tím pádem uh, oznámení i pala výborného, který tedy oznámil, že sice vláda vyjde stříc k některým požadavkům, ale nebude jednat pod ultimáty. Takže výborný v podstatě, oni mu dali čas, jo. Uh, 19. byl jeden protest, oni vyjeli uh, 22. k hranicím, uh, projeli pár menších měst, tam taky trošičku to občas zablokovali, projeli několika městy ve více místech, což jsem chápal, dobrý, ale um, chtěli dát panu výbornému čas, dali mu čas, jo. Podle všeho tedy, pokud bych odečetl to, že Agrární komora a ten zemědělský svaz si chtějí vzít kredit za pořádání té akce, a tak jim vadilo toho 19. hlavně kvůli tomu, že dopořádali konkurenční spolky, tak budíš. dali mu ten čas, Výborný je evidentně podvedl, poslal je do řitě, prostě úplně jako podvedl, lhal jim, a tak oni řekli, OK, dost lhání, pane Výborný, my tedy znovi, znova pojedeme do Prahy, do ulic. A jak reaguje Výborný? Vzhledem k tomu, že Výborný svojí činností, tím, jak komunikoval i s jandejskem, když se to viděli u mě na videu, před třemi týdny jsem o tom referoval, tak výborný je prostě zmetek, který jedná jako nadřazený šéf úplně celý planety a ignoruje prostě požadavky lidí, kterým má jít vstříc. Je minister zemědělství českého, ne ukrajinského, nebo unijního, je českého minister zemědělství. Tak on je poslal všechny do háje, se, s nikým se nebavil, tam tu petici nechal podepsat na chodbě a i dokonce tyhle ty velké spolky v podstatě musel nějakým způsobem hodně namíchnout, aby takhle kousíček po té demonstraci 19. vyjeli znovu do Prahy. Samozřejmě je to taky daný tím, že oni spěchají. Protože za chvilku budou muset sít, bude jaro a oni nebudou mít čas protestovat. Na to výborný spolehal. A výborný zareaguje tak, že nebude jednat pod ultimáty. To je výborný. Takže vlastně e, výborný takhle říká lidem že když není pod ultimáty, tak je pošle všechny do řitě, a když bude pod ultimáty, tak si vlastně vybere právo nejednat. To je takový namyšlený hovátko, ten je neuvěřitelný, jo. A tohle to celé se dá schnout vlastně do pár bodů za prvé. Vzhledem k tomu, že já mám krátký týden, tak já budu ve čtvrtek v práci, takže super, zemědělci, výborně, evidentně se v té práci zdržím, ale budíš. Ale furt mi jde do hlavy, proč prostě ty spolky, které e, nechtěli být protivládní, tak najednou po třech týdnech mů můžou být protivládní a nikomu to nevadí. Ale v pořád toh, jako pořád bych se nad tím nepozastavil, ale nad čím se hlavně pozastavuje chování ministra výborného? který jako poslanec v minulé období například vymyslel s, s, s nácherem to milostivý léto, já ho, já ho za to dokonce chválil, ale teď se chová jako totálně namyšlený zmetek. A opět návaznosti na to, že se prostě stal člen vlády. Mně přijde, že prostě kdokoliv, kdo by se dostal do vlády, prostě představte si a anděla strážního, vole, a že by ho Petr Fiala jmenoval do vlády. A ve chvíli, kdyby se jmenoval do vlády, to a Strážního se stane podobná, se stane ďábel, narostou mu rohy, bude rudej a bude pálit všechny nesouhlasící lidi na kus úhlu. Mně, no, na kus Mě normálně přijde, že prostě ta aura kolem české vlády je taková, že úplně kdokoliv se sebe, se sebe lepšími úmysly se do té vlády dostane, tak se z ní stane normální ignorant a namyšlený hovado, Přestane vůbec poslouchat lidi, najednou Evropská unie, Evropská unie, a naprosto jako kdyby se ostřinul od reality a zbořil všechny mosty. Před výborný je hlavním důvodem toho, proč ti uh, zemědělci protestují. A samozřejmě druhým důvodem je i to, uh, o, co se vás, či, o čem se vám snažím informovat. A taky to, že zemědělci jsou sledováni 24/7. vylezou z baráku a už na ně koukají satelity. Podobně to máme mimochodem my profesionální řidiči, protože my máme elektronickou karkičku a uh, oni, policisté, jsou schopni 28 dní dozadu zjistit, v kolik jsme jeli, kolik rychlost kilometrů za hodinu, kdy jsme dělali přestávku po jaké době a tak. Ale jenom zaměstnavatel má přístup k naší GPS poloze. To je dost rozumitelný. Jenomže když se někdy stane, že. Uh, tu GPS polohu bude požadovat Brusel, tak pak teprve bude průser. A že satelity posílají data do Evropské unie a znásobil se počet kontrol a zemědělci jsou pod absolutním náporem úředníků, se řeší už roky. Roky na ně všichni kašlali, lidi tykon debilové, prostě liptarní se jim posílají, že proč se oproti Unii, když jim posílá dotace, vůbec nechápu celý ten smysl toho dotačního programu, který u zemědělců dává smysl, když se ale nastaví normálně, když třeba Poláci nebudou dostávat dvakrát víc než my. Ale pak přijde ministr výborný a vy si říkáte, ty vago, ministr výborný, já si myslím, že ministr výborný, to je takový ten člověk, který ráno vstane na hatej, odejde do koupelny, protáhne se takhle a v té koupelně zařve kdo má největšího čů na světě, nás obejváku manželka já. Prostě to je, to je prostě jako jediný, co k tomu už řeknu radši. Protože už bych se moc rozjel. Výborný zase pro mě nepřítel číslo jedna, ale na děleném prvním místě tam jsou téměř všichni členové vlády. A ti, kteří nejsou první, jsou druzí. Jenom proto, že o nich neslyším, nevidím a vůbec nevím, co za práci vlastně vykazují. Že, pane Bartoš?